Řeknu start. Dělej, mačkám, jo? Pojď. Tak ahoj, my jsme tým CrossFit Children, jsme z funkčního tréninku Ústí Třebová. Ahoj, ahoj. Zbytek bandy, ano. Muhole, představ nám to. Točíme kvalifikaci na CrossFit Battle do Brna. Ano, týmy. Týmy, ano. Tak, koukneme se na čínečky. Tady je osa dámská, 15 kilová a na každé straně je 5 kilový kotouč. Jistě, jistě. Tak, tady má Týnka osu. Přesně ta samá, že? 5 a 5. Máme to tam. Tady jsou osy, to jsou 20 a na každé straně je kotouče po 10 kg. Zahná. No to bylo barevný, ale to nevadí, že? No ty to máš jenom. Muhal to druhý to samý. 10 a 10. To tam. Tak, asi můžete jít na to, co? Představili jste se, váhy máme. Myslím si, že to mělo být v cajku. Nevím, jestli já tam hodím do záběru. Aha. Půl 3/4. Jo. Časomíra, no, to bude vidět. To vám budeš tak zvlášť, že jo? Martinka je jakoby na ní, ale... No, můžete začít, až budete nevidím. Jo, tak musíš to, tam takovou čas. Však jo. A jen malinko, aby jsme nechtěli ty autorský práva. Asi tak. a počítejte si to, jo. Vždycka. Ready? 3, 2, 1, 1. Skynete, pojďte nezdávat to, Týnko. Máte času dost? A. A pojďte děcka, půl minuty ještě, nasázíte. Pojď, 15, jedalej. Pět. 5. A zrovna jdeme, jo? Pojďte. 2, můžete. První byste měli, jak v pohodě. Se můžete flákat. Odpočítat budete potom.
Nebo si lepší. Ne, to je opakovat. Dobrá. 10. 5, 3, 2, 1. Pojď! Kurva. Pojďte, pojďte. To samozřejmě dám kříži do začátku. Jo. Kolik? Já chci, jak jsem musel to opakovat. A to nějak jsem rychle, a říkám, takže na novo. Ty jsi to nacvičil? 8 deadliftů. 7. 7 okultů. Mám to celý. Sedmička. Pohoda. 10. 5, 3, 2, 1. Pojď! Jdete, děcka. Poučo. Zmákneš to tak, prd? Pojďte, Rigitku, zavře. Děláš v pohodě, neboj se. Jo. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Pojď! Jdem.
Hezky. Hezky. Pojď Míšo, stíháš dobře, pojď. Voda. Pojď ještě, pojď do konce. Ještě 10, pojď. Máš to? Pěkný. 5 sekund. 1. Teď? Už nechcete? Dobře. Aspoň tu 9. Tak co, konec videa? Jo. Schluss Ende. Hotový. Hotov son. Ty jsi bando. Si stačilo, že?